Takže jsme na výstavě Czech Aerial Days 2016 v Ostravě, takže se podíváme na vystavované exponáty. Kedy sa rozhodlo o tom, že čo sa bude robiť. Jdeme ještě na druhou stranu. Můžete nás prosím, že mi tam projdeme na druhou stranu.
stranu. A kolik to stojí? Tam je tam 450, teď jako okolo těch 350-400. Nebo mi hruší dát tu dokumentaci, jo? Jo, by to se ani nebyl problém, jako... Je to takový lepší šim odváření než, než dřív, když jsme to zase než postavit a vyrobit, a potom nám to nešlo. Takže potom si to si kopiloval a větší než... Ale teď můžeme vysvět takové, že to je to.